Hej, pst, máte rádi pohádky? Jestli jo, tak máte pekelnou smůlu, protože dneska tady máme extrémní opak pohádky. Máme tady hru Grimm, ze který jsem na tomhle kanále měl už dvě videa, které měly velký úspěch. A tentokrát tady máme další pohádku, která se jmenuje Kocour v botách. Pojďme se na ní podívat. Tak jo, máme tady teda divadelní představení Kocour v botách. Has the gall to blame his dismal prospects on his deceased father and threatens to kill and eat his feline inheritance, he deserves whatever gruesome penalty fate can dish out. The sons of a humble miller divide his possessions before he's barely cold. Let me use your ass to work the mill and I'll share whatever profits may come our way. Gladly. I knew father's ass must be good for summit. What about our brother? Let him teach the cat to catch rats for his keep. Oh, great. I hate rats. Not enough white meat. Thanks for nothing, father. Might as well eat the cat and slit me throat on a full stomach. The cat, called Puss, being a far sight more clever than his new master, concocts a scheme to save both their lives. Master, don't despair. Get me a decent pair of boots, and I'll make our living. Really, Puss? Okay, great. What size? The cat, forever generous and altruistic, and if you believe that, I'd like to sell you some land in Xanadu, begins to deliver on the first installment of their salvation. Ah, poor bunnies. Ignorant of the pleasures, requirements, and deceits of this world, come along with me, that you may see the light. This starts to sound fishy. What's he gonna do with all these rabbits? Puss knows just where to redeem this herd of cuddlies. I bring you a present, sire, from my master, the Marquis of Carabas. A woman of rabbits, how droll. Thank the Marquis and tell him he does me a great deal of pleasure. Oh, brother. Puss's master doesn't even know what a Marquis is. Once he sets the hook, Puss plays the deeply loopy king before reeling him in. Oh, Majesty. Thank heavens you've passed by. My lord, the Marquis of Carabas, has been robbed of his clothing. Tragic. Such a generous man. What luck! The completely senseless Marquis will not have to gad about completely naked. And the princess is quite taken with him also. Puss moves ahead of the carriage so he can further inflate his master's reputation. Listen up, you scum! If you do not tell the king that the meadow you mow belongs to the Marquis of Carabas, you shall be chopped as small as herbs for the pot. Are you repressing us? Indeed he is. Repressed by a flaming cat in boots, by your leave. Rather. Rather. Just shut the hell up and do as I say. Very persuasive. What tact. What discretion, a natural diplomat. Good mowers, hail. To whom do these fine meadows belong? To my lord Marquis of Carabas, your majesty. Pussy's scheme relies on the king's ignorance of his kingdom's geography and people, as well as his willingness to be closely advised by a talking cat in unconventional footwear. And for Puss's final coup, he stops at a sumptuously decorated, if forbidding, castle where lives a rich and powerful ogre. I have been assured that you are able to change yourself into a lion or an elephant. True that. I can become all creatures, great and small. But surely nothing is so tiny as a mouse. That would be impossible. Even for one of your great powers. Oh, ye of little faith. A decent trick, but exploiting such a creature's vanity is so easy. Not kosher, really, but effective.
Welcome, Your Majesty, to the Karabaz family home. A vast and fine abode. And as my daughter appears to have fallen in love with your master, it will be his fault if he is not my son-in-law before this day is done. They're purported to have lived happily ever after. I suspect I'm not the first to find something less than satisfying, let alone credible, in a secretly swashbuckling feline. What say we craft a scenario that befits the cunning and courage of the cat? Hehehe. OK, pojďme malinko přepsat dějiny. Tohle byla roztomilá pohádka, ale kdo to chce? OK. Kdo to potřebuje? Já chci hnus a špínu a krev a smrt. Ano, prosím. Yes, jdem se udělat špinavý a násty. Grim je na místě, baby. Fajn, ačkoliv se to mně osobně nezdá jako úplně ta nejvíc pozitivní pohádka na světě, tak je pořád potřeba to udělat pořádně špinavý a nechutný. V této hře, pokud jste ještě neviděli ty předchozí epizody, které doporučuji shlídnout, tak hrajete za Grima a musíte věci zhnusit. Hele, tady vidíte tohohle krásného krocánka, tady toho, já nevím, je to vůbec krocán. No, my ho musíme konvertovat, jo. My musíme způsobit, že už nebude šířit dobro a krásu, že bude smelly. Počkej, teď by to mohlo stačit. Ne, kámo, jak to, že nejsi smelly? Já fakt, kámo, to myslím vážně. Já potřebuju, abys. Můžeme tady přestal šířit hezký věci, jo? Já vím, že ty to nerespektuješ a snaží se mi to tady všechno vyčistit. Prostě tě, to jsi jak reklama, kámo, na jar, ty vole, nebo na něco. Podem, tohle se tady zvedá, proč? Je tady nějaký tajný vchod nebo něco? Dobře, ale ty tady vydrž, jo? Ty jenom tady vydrž, jakmile se dostaneme za stinky, tak jsi konvertovaný. Dobrý den, paní uklízečko. Stejný problém, prosím, přestaňte. Nedělejte mi moji práci těžší. Já prostě jenom potřebuju, aby to prostředí vyhovovalo tomu, jak to doopravdy ve středověku bylo. A máme stinky, pojď sem. Dobře, už jsme konvertovali ptáka? Ne, počkej, na co můžeme konvertovat ryby? Na mrtvý ryby, samozřejmě. A co ty slepice jedna? Hele, tebe už bych mohl teoreticky překonvertovat, že? Yes, no vidíš, že ti to sluší mnohem víc. Taková krásná, temná, hliněná slepice. God damn, tak se mi to líbí. Dobře, hele, ty mě taky docela jako tady děláš problémky, jo. Já vím, že si to neuvědomuješ, ale... fuj, voda, nechutný, ble. Okrem, já bych docela rád... Počkej, koukej. Já můžu celý pochcat, naprosto úžasný. Jenom přemýšlím, že teda, co já dál, co teď se mnou bude. Já myslím, že musím mít, jasně, tady dát ten výtah. Tak hele, bylo to tady s váma fajn, já vám tady ještě dám poslední dáreček. Jo, užijte si tam svoji čistotu, vy uchyláci. Jdeme do dalšího patra, respektive do dalšího herního prostředí a musíme jim to tady opět vydekorovat, jo. Slípky, prosím vás, nedělej to tady problémy. Jakmile se dostaneme za Grouse, tak bychom potenciálně mohli se zbavit i těchto těch lidských parchantů, kterými to tady čistí, tak evidentně ještě ne. Dobrý, to je v pořádku. Dostaneme se, jo, musíme to tady udělat prohnilý. Nechutný je málo. Prohnilý už by mohlo celkem fungovat. Přestaňte mi to tam čistit, no tak vy vůbec, to jsou sluníčkaři, to jsou havloidní potvory, ok, já nevím, jestli mě chápete, ale prostě takhle reálný svět nefunguje, reálný svět je hnusný, je temný a žádná láska s pravdou nezvítězí, jo, zvítězí jenom hnus, špína a strach. A už jsme faul, tenhle potvora něco vydrží, jo, tenhle ten, to je ten hlava rodiny, či je to jeden z bratrů. Nejsem si jistý, kdo to je, ale ve všech případech on se mi podvolí. Dobrý den, manželka moja. Líbí se ti, doufám, v mojím světě? Ty dětský hlavičky místo salátu, to je that's my jam, ok. Dětský hlavičky místo salátu, to je místo zelí, pardon. Nechyba, co se stane s tímhle stromečkem, jasně je spajkovej. No a už jsme prohnilí, pecka. Tak doufám, že budou prohnilí i konečně tyhle ty lidi. Já vím, že byste chtěli uklízet. Ne, lidi stále dospělí, stále něco vydrží, jo. Mají fakt těžkou výdrž, ale... A tamhle vidím nějakou mincičku. My musíme věci udělat násty a oni mi to tady jako vůbec, ale vůbec nezlečou. Slepičky moje milované. Takhle to nepůjde, hele. My se tady ještě teda zastavíme cestou tady pro minci. Jenom si nikdy nepadej do vody hlavně, kámo. To je tvoje nejhorší roční mura, ok? V téhle hře je prostě vaším úkolem být co nejšpinavější. Tak, pojďme dál, baby. Co tady najdeme?
Takže, make it nasty, no to si píš, že to udělám nasty. Už jsme skoro u nasty, zatím máme všechno jenom prohnilý a nechutný, špinavý. Se líbí, jak jako prostě, oni si dali záležit, aby úplně každá část tady toho byla nechutná, jo. Prostě plná pavoučí. Jo, máme to praštit prdelí. Ty fucking stromy jsou plný pavoučí na všeho. Hele, můžeme už konvertovat tyhle lidičky. Dobrý den, rodinko, ježišmarja, to by byla smůla. Vy tady oplakáváte brášku, co se stane kocourkovi? Na kocourkovi by trošku záleží, tam mě trošku mrzí, že bude taky překonvertovaný. Všichni, oni to vydržíte? O, no tak. Dobře, hele, tady to je ještě moc pozitivní, evidentně, no. Oni, tak já, víte, co udělám, vy víte, co udělám, vy to víte moc dobře. Jop, načuráme na vás i na jeho hrob. Jop, umřel, ale to neznamená, že jeho památka bude pozitivní. No, dobrý, já bych řekl, že jsme překonvertovali většinu tohohle levelu. Tam dole už to tak nějak vyčistili, což mě fakt jako triggeruje. Tohle je osobní, ok, tohle je osobní, vy potvory. Teď se můžeme vrátit. Můžeme překonvertovat konečně i naše milovaný čistící lidi. Já jsem tak rád, že mi konečně tady nikdo nebude šlapat do mojí práce, jo. Je to dalo hodně práce, ok? Prostě šířit negativitu je náročná práce, jako hodně. Ježíš Maria, vy jste tady zase pěstovali zelí. Pfff, vegani. Budete žrát dětský hlavičky. Protože tohle je tak zvrácená hra, to miluju. No, hned je to tady krásnější, hned je to tady příjemnější. Oh god. Hej, krocánku, zdravím, čau. Dobře, hele, tady dole mi to stihlo mezi tím uklidit, takže no, nikam nezdrhneš, chlapče, nikam. Co líbí, jak v momentě, kdy překonvertuje, tak vypadají prostě, že úplně ztratili veškerou vůli žít a vypadají jak já, to jednu propařený mluvovka. Nádherný. Jakoby teď tak docela vypadám s tím, kolik streamuju, ok. Tak, dobrý, hele, další baráček. Pecka. Chtěl jsem jenom, aby to bylo disgusting, to je všechno. Tak, a jdeme jim zrušit jejich mlýn. Poslední pozitivní věc. A to všechno se krásně a negativní. Rybhrobeček. Mlýnský kolo se vydal na svoji vlastní cestu. A počkej, ono zabije ty děti, já už to vidím. Možná jsem měl varovat, že na toto video jste se neměli dívat, pokud vám pod 40, nevím pro koho je tohleto vůbec vlastně vhodný. God damn. Fajn, pojďme do další scény. Co se teda stane s tímhletím příběhem dál? Teďko se kocour vydá na svoji vlastní adventuru. Rozhodl se lovit králíky. Jo, pokud jste nerozuměli té pohádce, tak ten kocour more or less rozhodl zachránit bratra, který nic nezdědil, jo, protože to byly dva bratři. Rozhodl se teda mu zařídit jakousi kariéru a živobytí, protože ten bratr byl úplně neschopný, proto mu konec konců taky nic nedali. Tahle pohádka není krásná prakticky v žádném ohledu, jo. To, že prostě kočka musí živit člověka, je jako divný. Tak, už to máme smely, ale králíčci tady bohužel stále šíří pozitivitu. Stejně tak náš kocourek, chlapče, já potřebuji, aby si s náma začal spoluprasat. Tohle jsou mnohem hezčí ozdobičky. No jo, pověšený králíčci, to je vončo, baby. Tak, už je tady zákaz králíčku, paráda. Ještě tady někde máme jeden, no krásný. Hele, králíčku, prosím tě, já nevím, jestli se rozumíme v tomhle tom, jo, ale vždycky budeme muset po každý trochu omráčit. Já potřebuji, aby to tady bylo smradlavé, pánové, jo. Ale tady máme celý plot, který můžeme překonvertovat. A teďko, už proti nám králíci vůbec nic nemají. They got nothing. Jak je to mnohem tmavší najednou. Tak, ježišmarja, on vypadá jako ty vole insomniacká sova. To vůbec nevypadá jako králík už. No jo, yes. Víc, temnoty víc. Už je to gross, už je to nechutný. Tak, no ale actually to tady vypadá mnohem líp celkově. Dobrý, jdeme jim. Skočit prdelí na mrkvičku. Tak to má být. Večeře. Ten týpek rozhodně nemá rád králičky. To bude tím, že jsou prostě ta nejrostomlejší věc na světě. Nedá se nic dělat. Prostě v téhle hře je hnus prioritou. Oh, hello, máme minci. Tak, počkej, co jsme to udělali z té květinky? Wow, to vypadá nějaká mimozemská rostlinka. Ohledí tě, prosím tě, já budu potřebovat, aby se tohle nedělalo. Tak, buď prohnilý, baby. To tady to je samo o sobě docela creepy. Wow, z vajíčka se vylíhnou a vyskočí z nich insomniacký sovy. Což
je úplně ideální. Co se stane z mrkviček? Petardy, jej! Jsi tady Silvestr konec konců za pár dní. Ale no tak děti. Děti, nezlobte, jo? Nezlobte. Ho, tady je to celý moje. No, ale já ne, jako musíte uznat, že tady vypadá prostě mnohem líp teďko. Je to takový domácký prostředí teďko najednou mi přijde. He's coming. Jakoby to si píš, že přichází. Co tady slyším za zvuky? Neděláme tady nikdo žádný neplechy, že jo? Žádný takový, králičku. Budeš hezky zvracet. Žádný pozitivity. Bože, mě se z téhle hry dělá nějakým zvláštním stylem blbě. Dobrý den, dobrý večer. Tak máme tady nějaký liánky, taky je přetransformujem. Celý věk, já jsem tady jako doma, takže se tady prostě nemám čeho bát. To je prostě hororová hra naopak tady to. Ale dětičky, zase zlobíte? Už zase? Ne, žádný takový. Dobře, mě je z toho fakt zvláštním způsobem špatně. O, ty vole, tak tohle je ale jako super králičisko. Aha, no tady se ranový vajíčka, hele, nezlob se jo, ale tohle to se neděje. Wow, co jsem z toho udělal za monstrozitku. Very nice, very very nice. No nic, tvoje mrkev je u konce, holka. Tak, je z ní jedno obrovský TNTčko, který mám takový pocit, že exploduje, jo. Proč králičce? Oh god. Tohle mě bude pronásledovat v noci. Fajn, co se stane dál s našima hrdinama? Máme tady ogra, který je schopný se proměňovat ve slona, v cokoliv. Král je na scéně konečně. Pretty sick, no? Make it nasty. Neboj, to si píše, to udělám nasty, kámo. Do it now. Fajn, je na čase z tohohle krásného pozitivního paláce udělat něco, na co tady nikdo nikdy nezapomene, jako doslova, protože navždycky budou konvertovaný jenom do svých nechutných podob. O, paní uklízečka, prosím tě. Máš padáka, jo? Já chápu, že se to bude těžko vstřebávat vzhledem tomu, že jsi tady vyrůstala, byla tady v otroctví celý svůj život, ale prostě máš padáka. Smiř se s tím. Dobře, musíme to nejspíš dostat minimálně na stinky, případně na něco ještě dalšího, aby jsme je mohli konvertovat, ale to nevadí, oni poznají, co je pravý religion, ok. Oni to zjistí. Ježišmarja, z těch opiček, co děláme, vykuchených sob, který vysejí pavouci, což vlastně není asi až tak Andrew. Cože tohle ještě vydržíte? Holky, prosím vás, dejte si fakt pohov. Už je to gross, takže už je můžeme konvertovat na super nechutný uklízečky. Ale ještě tady stále, počkej, co tohle ten poník? No ty vole, ale to je mnohem krásnější, to je spektrál, to je jak z Harryho Pottera. Kámo, to jo, to můžu. Tak a co tahle velká soška? Dobře, tohle ten sloník to evidentně ještě vydrží. To je jenom ten ogr, který tady udělal svoji suchu. Hele, já bych to tady strašně rád jako překonvertoval, jak to jenom půjde, ale tady se to bohužel ještě nedá. Takže jo, je na čase konvertovat tady ty plošinky. Hopsa hejsa, ok, dobře, opatrně s tímhle. Hele, mince. Ty vole, to dopadlo, mohlo dopadnout velice špatně. Jakmile se dostaneme na Foul nebo Rotten, tak se tam vrátíme a pomstíme se ještě sloníkovi. Každopádně, jak to vypadá tady? Wow, ok, tak neříkejte mi, že tenhle ten lev nevypadá mnohem víc sick. Dobře, vypadá trochu podvýživeně, jo, za to bych asi někoho bodnul, ale... Dle mýho vypadá stokrát líp. A hele, tady je sluha. Dobrý den, pane sluha. Počkej, oni něco vydrží, ty parkanti. Dobře, hele, sluhové, máte právo na to tady ještě chvilku pracovat, nechám vás tady se... Počkej, už se bojí? Ne, ještě stále vydržej, wow. Dobře, takže prohnilí je na ně málo, ty jsou doopravdy věrný. Přemýšlím nad tím, že teďko se na to na chvilku vykašlu a půjdu se tam dozadu podívat na sloníka. Hele, trun vám nechám, ať máte pocit, že... Upsí. Omylem jsem konvertoval i trůn, ale takový je život. Oni už se bojí, no tak, ale sluhové. No tak, máte to tady přece pod palcem, ne? Ježíš Maria, nich se staly sluhové Drákuly najednou. Je mnohem hezčí. A mají náhodou, mají tisíckrát lepší vlasy, ok? Tohle to jsou vlasy, které bych chtěl i já, komu aspiruju, aby byl jako oni. No, ve všech případech, já se jdu vrátit, protože tady mám nějaký nedokončený biznis s nějakým slonem. Dobrý den, pane, dobrý den, co se z vás stane? Ty krávo, já jsem myslel, že už vyhynuli. Ach jo, tak prej ne. Ale paní uklízečko, jo, ty už si to vlastně stejně vzdala. Kamo, tohle vypadá mnohem víc uklízečkovi, tě nemůžu si pomoct. Tak jo, trůn už byl konvertovaný, skvělý, takže král už bohužel nemá kam sednout, ale ještě tady je král jako takovej.
a už se nám podařilo dokonce mít disgusting, takže hurá za ním do jeho paláce. Můžeme se podívat. Já už jsem tady omylem trošku dupnul, se nám to nevadí. Wow! Je, oni tady vyrábí králíčky, to je roztomilý. Jakoby ne na dlouho, ale... Aspoň na tu chvíli. Škoda, že nevím, co je tohle předem. Tady to jsou nějaký mrtvý žížaly v kýblu. Tak, dobrý den. Aha, to byly nějaký pozitivní hranolky. Wow, tohle je sick. V podstatě lepší než předtím. Ježišmarja, kámo, tak tohle je stejně creepy, jak je tady na operačním. Já přemýšlím, co bylo víc creepy, jestli to předtím nebo to teď, protože... Jakoby, jestli se zeptáte mě, tak jako... Výrobna králičku je creepy sama o sobě, jako hodně. No, každopádně, rád bych to tady konvertoval na repulzivní, jenom nevidím tu možnost nikde. Mám pocit, že jsem tady konvertnul fakt všechno. Ty vole, tyhle borci vypadají fakt jako na straně. Hurej, tolrej, já to jdu konvertovat. Uiii! To tady s váma fajn, akorát mám pocit, že jste skončili. Ježiši Kriste, dobře, tohle by dal každému děcku jako hračku do pokoje. Je mu trochu líto kocoura, ten jediný. Já nevím, ten kocour byl špatný už předtím, musíme mu opravdu, ach jo, no dobře. Tak mu to uděláme, fajn. Jdeme do další scény. To elicit royal sympathy, Puss contrives to have the king believe his master, whose name is Brian, by the way, has been stripped and robbed by highwaymen. Where is this going? Nakedness? Bandits? Oh, what the hell? Let's make it nude banditos. Make it rotten. Nahý banditi, dobře. Ale bandita jako bandita, já si nestěžuju. Tady jdeme to tady prohnít. Bude to asi trošku opět práce, jo. Trošku mě štve, jak prostě z začátku je to strašně manuální práce. Vy máte strašně malý vliv, než si lidi uvědomějí, co je jediná správná filozofie, tak to strašně trvá. Dobrý den. Sledujte, kam šlapete. Dobře, jsem zvědavý, co tam bude. Napsaný, až to budeme moc konvertovat. V všech případech teďko musíme jít po malých kručcích. A nenechat je mi to tady, hele, sluníčkáře havloňský, kša, uhněte. Suicidal drop, můj oblíbený. Suicidal drop, kámo. Nazar borce, hele, vy si ještě užijte tady svoje skákání, vy na to ještě máte právo, co je tady? Beautiful sights, krásné vyhlídky, smrtelné výšky. Tak, máme to už stinky, což stále ještě není dost na to, aby jsme je překonvertovali, ale to je v pořádku. Já chci sledovat, co se postane z Watch Your Step. You jump, you die. Jakoby no shit. You jump, you die, to je fakt jako náročná filozofie, že? To nikdo totiž nečekal. Tak, rád bych to tady udělal gross, jenže tyhle ty parchanti mi v tom zrovna nepomáhají. Tohle mi taky úplně nepomáhá, nebudu lhát. No, pojďme se tady vrátit a... Hele, scénický výhled. Co můžeme udělat se scénickým výhledem? Opět, sebevražedný drop. Dobře, hele, tady to chci tak nějak... Opla! Dobře, jak se to mám dostat, pro boha? Dobře tady. Jako nejdřív udělat nechutný. Oh shit, oni jsou nahatý, ničeho se nevšímejte. To je v pohodě, to je dobrý. Tak, paráda, už je to nechutný a teď můžou začíst ty pravý srandy. Tyhle ty sluníčkáři to stále vydržej, ale to nevadí, jo. Můj vliv roste, oni to nebudou stíhat opravovat. To prostě... už jsou krvavý řeky. Tenhle ten moment jsem si zničil most, to je neuvěřitelný. Hele, tady utečte do rohu a... Všichni si trhněte, OK. už se mě bojí, výborně, no, teď se můžem bavit, hehe. Když oni jsou nahatý a utíkají, no to mě mrzí. Kamo, skoč. Yes, on fakt skočil. Oh shit, hello, mince. Hopla. Tačink. No jo. Kamo, to je tak satisfying hra tohle. Já jsem si to nikdy neuvědomoval, tohle hra je tak jako strašně moc satisfying. No každopádně, já tady mám stále nějaký nevyřízený účty s tou mincí. Já mám takový podezření, že kdybych teoreticky skočil na tuhle loď, tak bych mohl dojet na tu druhou? Ne? Tak to bylo fakt jenom podezření. Dobře tady, fajn, já to tady ještě překonvertuju na druhé straně. Neutíkej, to bude skoč. No skoč, dělej. I fucking dare you. Skoč ty parchante. Kocour se svým bráškou zůstává stále pozitivní. Což se na jednu stranu musí celkem ocenit, OK? Podívejte se na něj. Pořád to ještě nevzdali, jo? Oni prostě jdou přes ty hard chips. Což mě přivádí k tomu, že prostě nemám tušení,
Get away from me, jo, ale já tě chci jenom obejmout, no vidíš, jak ti to najednou slyší, teď už tě teda obejmout nechci, jestli mám být upřímný. Naháč. Hele, já se potřebuji dostat, to nějak musí jít přece. Opla! Nádhera. Mnohem lepší. Op. No každopádně chlapi, máte tady krásný táboráček. Rád bych se tady s váma pogriloval, dal bych si s váma nějaký ten krvavý dort, ale mám tady důležitější práci, takže kačink. Stále nahatý. Dobře, předtím nebyly nahatý, ale ve své hlavě byly vždycky nahatý. Čau kočo, mnohem lepší. Pořádně, teď je pořádně s rubou, protože jsou negativní. A ty krávo, oni mi fakt dávají na držku. Dejomra, vzhledem šance, že tohle video bude monetizovaný, je fakt nízká, ale já rád vzpomínám na ty doby, když jsme ještě... ono tam kocou rechal. Já rád vzpomínám na ty doby, kdy jsem tohle natáčel a bylo to úplně v pořádku, takže... To mě udržuje při smyslech. Kdyby si šel koupit merch, ocením to, děkuji. No, dobře, musíme pronásledovat kočku, dobře? Ona utekla, myslí si, že jí to projde, ale ne, takhle to nechodí. Myslíte, že tohle přeskočím? Můžu zkusit. Hopla, easy peasy. Tak jo, pojď kočičku moje. Musím užít nějakou zábavu. Jo, tohle byl ten povoz, dobře, tohle je heavy. OK. Předtím to bylo... Ten král vypadá, že... Mimochodem, kdy jsem konvertoval krále, to si třeba vůbec nepamatuju, že se stalo. A už jako... Nádhera, už i kocour to vzdal, už i kocour se přidal na stranu... Zlá, ale přitom všichni víme, že je to správná strana. Paráda. Všichni vypadají jako správný no-lifeři, to se mi strašně líbí. Tell a big lie or perish. Help! Help! You're being oppressed! Make it gruesome. Hello. Do it now, do it good. Jo, mimochodem, kdybyste nevěděli, jak daleko doskočíte, tak to, jak daleko čuráte, je přesně to. Tak, kocour se teďko snaží přesvědčit farmáře, aby kecali, což za mě je strašně noble cause a hrozně to cením. OK, úplně jsem v tom totálně s ním. Každopádně tyhle farmáři se snaží ještě zachránit tady svoji půdu. Chlapci, já si myslím, že jestli jste vypěstovali hady, tak to je docela epic win pro vás a měli byste se přestat tomu takhle stupidně bránit, jo. To prostě, nám se tohle doslova nevyplatí, jo. A vy to víte. Tak, už se mě bojí? No, už se mě bojí, nádhera. To je taková krásná úroda. Taková nádherná úroda. No jo, to je ončo. Convert this. Moc rád. Tak, ještě, hele, vaše baráčky ještě stále drží. Takže hádám, že bude muset být foul na to, aby jsme vám to tady... Převzali úplně všechno, což samozřejmě je ten nejmenší problém na světě. A je, kočo, co budeš křičet teďko? Tremble before the Marquis of Carabas, jo. Kravičky mimochodem stále se taky bránějí, ale přijde čas i na vás. Yikes. Nice, dobrá zabíjačka. Skvělej pan, 10 z 10. To je důvod, proč jsem si koupil tuhle hru a proč jsem ochotný zaplatit dolar za každý z těch DLCček, jo. Make it rotten. Mimochodem, tohle má 20 různých kapitol, takže pokud byste chtěli vidět víc epizod zajímavých pohádek, tak moc rád, ale moc rád to všechno projdu, protože tahle hra je hrozně, hrozně zábavná. No, řekl bych, že tady už to moc horší být nemůže. Chlapci se vrátili docela do středověku, do temných dob, jo. Fajn. Pojďme dál. Pojďme jim to tady z tohohle pohádkového prostředí udělat trošku použitelný. Dobrý den, králíčku, dobrý den. Hele, jsem rád, že máte tohle jednorožce. Užijte si ho, dokud ho máte. Vykoukejte si, pořádně se na něj koukněte, vemte si své smartphony, vyfoťte si ho, protože naposledy, co ho vidíte. A popravdě dost ani se nejsem jistý, jestli ty smartphony pomůžou. Možná i ty fotky v tom smartphonu se konvertují, když šlápnu dostatečně tvrdě. Tak jo, já se tady projdu nenápadně. Grim level chief, no to znamená, že už vám toho moc nezbývá. You better run. Jakoby já bych je mohl konvertovat teď, jo? Já bych se mohl dupnout a mohl bych je konvertovat, ale to není taková sranda, jako když je honíte, jo. Když utíkají, tak je to ta nejlepší věc. Je, toho jsem se bála. Tak co dál? Co dál, šino? Asi nic, asi prostě býváš konec, hele, jak se tady schovává. Moje, všechno je to moje. Joink!
Já prostě mě strašně baví koukat na to, jak se to všechno konvertuje postupně. To je, mně tohle přijde víc satisfying, než takový ty IO hry a podobné věci. Prostě tohle dle mě je úplně nejlepší. Tak, ale ještě poslední perchant tady je. Kámo, budeš tam se vzdát, jo? Tahle tvoje krusáda za pozitivitu nikam nevede. Ohle, je tady ještě pozitivní rytíř. Myslím, to mi připomíná Warcrafty. Co mají Warcrafty trojky, to je Arthas, ty vole, před... Arthas před konverzí. Už bude vás nevrtvejma. Hezky Kravinson. Kravinson 1-0. Ty vole, jiný drifty. Dobře, řekl bych, že jsme docela změnili průběh této pohádky. Disgusting, tam jsme se ještě nedostali, skvělý. Pojďme to udělat jako absolutně nechutný. Vždycky mě tahle hra zaraží v tom, kolik existuje výrazů pro humusáctví, jo. Kolik jich je, jich fakt holda. Co je tohle? Oh, teď máme super speed, nice, skoro jak super speed. Tak chlapci, pojďme to tady trochu, co byste na to řekli, trochu vylepšit. They are coming, jo, už jsou na cestě. Já jsem váš sugar daddy, Yoshi, budete muset poslouchat, já se nic dělat. Ježišmarja, on když je zombie ten kocour, tak je strašně roztomilej. Takhle to s kočkama prostě hold chodí. Další super speed. Jej. Tak pojď další. Boom! Repulsiv. Haha, krásně. Huráky Královu hradu. Jupi, ne, nikam nejdeš, kamo, já tady mám ještě nějaký nevřízený biznis. Ani mě nenechal si to projít. No, ve všech případech, pojďme se podívat, jak příběhu je pokrač dál. Ano, to jsem chtěl totiž říct přesně. A dangerous game if he weren't a vain dolt, and I've got underwear more hideous. Let's make it truly revolting. Make it foul. Prej, jo, hrůzná příšera. Moje spodní prádlo vypadá hůř. Já to tak miluju tohle. No, každopádně začínáme opět od začátku, tady náš vliv nedosáhne, je to jiný království. Musíme opět to vzít kruček po kručku. Naštěstí tohle je ogrova bažina, takže tady to nebude zas tak těžký, nemáme tady moc nepřátel humusáctví. Tak už to tady je smradlavý, jak kdyby to tady předtím nebylo smradlavý, ale fair enough. Můžeme tady konvertovat, dobře, ale už tady dost možná najdeme naše nepřátele, jo. Nepřátel, tyjo, to je hustý, to je ogr, který se to tady snaží čistit. Viděli jste tohle někdy, dámy a pánové, viděli jste někdy nějakou takovouhle věc? Já teda ne, já to vidím poprvé. Dobře, chlapče. Tady máme stinky, ogr po mně tady hází furt nějaký kouzla, ale chlapče, musí se smířit s tím, že tvoje království je stále tvoje, já tě ho neberu, jenom tě ho trošku přemaluju, trošku tě ho upravím. Pojďme to tady vzít ve velkým, hele, on to tam mezi tím čistí, no a mezi tím se mu za zády děje tohleto, že jo. A jenom tady dole to konvertovat nemůže, tak teď to tady bude už gross. Very nice. Tak hádám, že z gross bude moc brát i stromečky. No tady on to střílí po mně, kamo, nechceš si udělat nepřítele ze mě, ok, já tě jenom varuju. Víc špíny. Uchodem nevypadá, že by ten kocour mu tady nějak upoutal tu pozornost extrémně moc. Pecka, už to máme skoro foul. Jakmile vezmeme tyhle ty budůvky, tak už to máme hotový. Jo, chlapče, já mám pocit, že tvůj čas nadešel. Jsem mega zvědavý, v co se promění. Ježiši, to je nádherná socha. Borec tady bleje. Miluju tohle. Dobře, já bych rád ještě našel nějaký mince, protože jsem si celkem jistý, že tady nějaký jsou někde. Jenom si nejsem jistý, jaký a kde. Když přestaň mi to tady čistit, ty kouzelná potvoro pozitivní. Ty vole, tohle začíná být fakt jako nepříjemný. Dobře, jdu si pro tebe, ty šmejde. Jedna, dvě, Grim už si jde pro tebe. Wuhuu! Oh. Jakoby, máme ho. Tohle je strašně krásný v tom, že to všechny si jednocuje, ok? To je největší krása tady té hry,
ona prostě působí negativně a ona vlastně jako je negativní, ale sjednocuje to, což prostě nikdy není špatná věc. Já jenom chci, abyste si tady to uvědomili, dámy a pánové. Já jsem si celkem jistý, že tady ještě někde budou schovaný nějaký mince. Myslíte, že by mohla být tady? Doskočíš tam, nedoskočíš? Dobře, tady žádnou minci jsem nenašel, což asi je můj osud. Nevadí. Tak jo, máte tady krásný, tyjo. Popravdu jste to tady strašně hezky postavili, ale já vám to postavím líp. Krásný vysmátý sluníčko. Nope. Strašně líbí, že veškerý prostředí této hry prostě namodelovali dvakrát, jenom kvůli tomu, abyste to tady mohli zhnusit, jo. Je naprosto krásný. Tak, co se tady ze všeho stane? Dobře, tyhle věci vypadají, že odolávají. Ježišmarja, tohle to... to dítě na houpačce. Tohle je fakt jako brutální, jako hodně. Bastampovej ani náhodou, kámo, víš kolik tady máme ještě krásných věcí, který můžeme zhnusit, jo, máme tady, co je tohle za věci, ty vole, to je, čím víc věcí tady vidím, tím víc je moje zvědavost prostě podporovaná, protože já potřebuji vidět, jak vypadají překonvertovaní tyhle ty divný alzáci, ty vole, alzáci v plenkách, chlapci, já potřebuji, aby to tady bylo aspoň disgusting. To by nemělo být asi zase tak těžký, hádám, že jo? Oh, hele, mince, jak se to tady pohybuje? Když je to disgusting, to znamená, že bychom teoreticky měli mít možnost... Oni vydržej! Dobrý den, tak jo, tohle mi připomíná ty vole Nachsram a Zvovka, to je nádherný. Z něj se stal lev. Ach jo. Dobře, takže z Ogra jsme udělali lva, což vlastně byla jedna z jeho podob. Jo, my jsme to už tak moc konvertovali, že už máme hotový příběh. Ježiši, ty miniony vypadají strašně gangstersky teďko. Ty vole, normálně, já z nich mám teďko jako z toho, jak vypadají pocit, že za mnou na ulici přijdou a budu se mi snažit prodat kokain, kámo. To je... dobře, pojďme to dokončit. Co se z něj stane? Obrovská hruška, ale... jestli jsi vitarián, tak je to v pořádku. Repulsive, ok. Tam už taky jsme. Tak a co se stane s hruškou? konečně myš. Každopádně, nevypadá to jako úplně přívětivá myš. Kocour to sežere, anyway. Ještě si grigne. Nevypadá, že bys to zrovna přibral, tak musím vidět ty žebírka. Já bych mu dal nějaký jídlo. Chodníka. Chodí. Jep, kočkám projde všechno. To je poučení tohle příběhu. Pojďme se podívat ještě teda na temnou verzi tady té pohádky After All, co se nám všechno povedlo. In the context of this drama, Puss can hardly be blamed for acting like a human. Turns out Father's been brutally murdered, and his oldest son has blood on his hands. The mill is mine. I'll use your ass to work it and give you a crust in return. Sounds fair. What about him? He can eat cow shit and die. Father said I could eat the cat. Father's dead, and good riddance to the ugly brute. Make sure you're gone today, or I'll put you in a pie. Take that mangy excuse for a throw rug with you. Puss had no intention of becoming a meal or a muff. You, being useless, will understand nearly nothing of what's to happen. Just stay out of the way. Can you manage that? I'm sure. I did procure your boots and... and previously I asked how high when you said jump. Puss cleared the warren of a raft of rabbits. Then he took the whole mess to the king. Deliciously macabre, Monsieur Puss. I'll have this stuffed with something post-haste. Will you stay for dinner? Delighted, Your Majesty. Is there a box where I might freshen up my toilet? Puss perfectly understood the maniac royal's predilection for gore and guts. With the world gone mad and naked, and the bogus marquee coming apart, as it were, Puss had little need to further ingratiate himself into the king's good graces. But he had a story, and he was sticking to it.
You'll excuse me for saying so, Master, but I don't believe you resisted those bandits as vigorously as you might have done. Wow. Did I detect yelps of pleasure? To the best of my recollection, I was assaulted. Well, do a better job of being miserable. The king will expect it. The king, in fact, was smitten with the cat. What he did for the hapless Marquis was really for Puss's sake. This land belongs to the Marquis of Carabas, unless you can answer the following question. This is my land. This belongs Lord Carabas. The rightful owner, correct. Now, the real question is, why do cows have four stomachs? Anyone? Well, Lord Carabas thanks you for your efforts. You may die now. Whoever propagated this notion of good ogres never met one. Nasty bits of work ogres are. Rumors are so unkind, your ogreness. You're purported to be ugly, ornery, vicious, cruel shapeshifters. Execrable table manners, too. No personal hygiene to speak of. Wow. That's your ogre, I was told. Well, I won't deny it all. It's a cruel description, but fair. And the shapeshifting? Oh yeah, that's all good. Pretty impressive, really. That's very nice, Your Magnificence. Outstanding! The elephant was brilliant, but what would really move me is if you could become a mouse. They are such frightening, resourceful creatures. But no, that would be too much to ask. In my previous description of the ogre, I omitted dumb, egregious oversight. Include it now. It's a defining characteristic. Now, to celebrate multiple murders, massive deceptions, grievous bodily harm, gross assaults on bodies and minds. Oh, wait. Oh, these characters deserve one another. Yuck. May all our stories end so well. Until next time. Miau, miau, I smell to you. Trochu mě děsí, dámy a pánové, jak moc reálnější mi ten scénář přijde, když je děsivej, než když je původní a pozitivní. Prostě to chování těch postav tam je mnohem víc lidský, mnohem víc nechutný, přesně tak, jak se lidi chovají. Ani jedno není úplně top. Jsem rád za to, že svět není takový jako v pohádkách. Vám děkuji za pozornost, dámy a pánové, pokud byste chtěli víc epizod tady té hry, a se mi vidíte palec hore. Nějaký komentář jako pohádku bratří Grimmu byste chtěli vidět. Mějte se krásně, zatím čau!